Nejsevernější most v Praze a přeci jen na dosah centru. To je Trojská lávka, která vytváří spojení pro pěší a cyklisty mezi Stromovkou v Bubenči a Trojským zámkem, zoologickou zahradou a botanickou zahradou v Troji. Samotná lávka vede přes hlavní koryto Vltavy mezi Císařským ostrovem na levém břehu a ústí do ulice Pod Havránkou na břehu pravém. Asi se hodí poznamenat, že Praha počítá i s dalšími mosty více na sever. Jeden by měl vyrůst mezi Podbabou a Podhořím a druhý most má být součástí Pražského okruhu mezi Suchdolem a Bohnicemi. Tyto plánované mosty nyní suplují přívozy. A nejinak tomu bylo u Trojské lávky. První doložená zmínka o lodním spojení mezi Trojou a Bubenčí pochází z roku 1892. A to tu vydrželo dlouho, až do roku 1966. Stavení místních přívozníků byl domek v Povltavské ulici 15. Byla snaha tento domek prohlásit za kulturní památku, avšak neúspěšně. Nicméně od roku 1991 je památkově chráněna celá osada Rybáře, což je skupina staveb od Trojské ulice až k lávce. Následující období býval přívoz provozován sezóně a na zimu zde vojáci zřizovali pontonový most. Ten se později užíval i delší dobu než jen v zimě a 23. srpna 1977 jej protrhl šíf, což je dřevěná nákladní loď, která zároveň poškodila i Trojský jez. V roce 1981 pak místo pontonového mostu postavili vojenský montovaný most, který ale krátce na to při opravách jezu poškodila speciální loď, která se o most zachytila ramenem jeřábu. Úřady pak zakázaly most používat, avšak i za cenu lehce akrobatických kousků zde lidé přecházeli řeku stále. V roce 1984 pak došlo k výstavbě prvního řádného mostu v tomto místě. Betonová lávka byla dlouhá 256 metrů a široká 3,6 metru. Není řeč o žádném jiném mostě než Trojské lávce, kterou díky událostem z roku 2017 zná celá republika. 2. prosince 2017 se betonová lávka zřítila, přičemž se zranily 4 osoby. Tato událost začala debatu o stavu pražských mostů a vedla k mimořádné kontrole 3 lávek stejné konstrukce v obcích Písek, Kaliště a Kroměříž. Nymburk dokonce takovou lávku uzavřel a o půl roku později zdemoloval. I když se uvažovalo o pontonovém mostě, na scénu po zřícené lávce 23. prosince 2017 přichází přívoz. Ten spadal do systému pražské integrované dopravy pod označením P8 a přeprava na něm byla zdarma. Napřed mezi břehy cestující přepravovala loď s kapacitou 28 osob. Od 3. srpna pak speciální plavidlo, které uvezlo osob až 100. Pro provoz tohoto přívozu musela být vydaná i výjimka od státní plavební správy, protože toto rameno jinak není vedeno jako splavné pro všechna plavidla. Přeprava lodí vydržela až do otevření nové lávky, které proběhlo 23. října 2020. Nová lávka je sice stejně dlouhá, avšak je umístěna výše nad hladinu řeky a také mostovka je širší, konkrétně 4 metry. Konstrukce také umožňuje snadnou kontrolu a další inovace je v zábradlí. To v sobě má osvětlení a v případě povodní ho lze i sklopit, takže při velké vodě není velkou překážkou. Zajímavý je i pochozí povrch lávky, který je z exotického stromu azobé, jehož odolné dřevo je ideální pro venkovní konstrukce, avšak zamokrat trochu klouže. Oproti svému předchůdci je nová lávka už od pohledu taková lehčí. Vysoko nad hladinou Vltavy dělá nádherný plynulý oblouk, který podpírá 5 ocelových pilířů s betonovým základem. I přes veškerou lehkost tady dělá lávka opravdu dominantní prvek. Ale procházejícím lidem okolo řeky nutně musí zavdávat myšlenku, jestli opravdu taková stavba v daném místě má být. Minimálně já jsem při prvním setkání s novou lávkou takové myšlenky měl. Jinak je to ale bezesporu užitečná stavba, která spojuje významné rekreační celky. A kromě funkce spojovací může být i sama lávka cílem cesty. Za nápaditá řešení, eleganci a význam v lokalitě si Trojská lávka odnáší 80%. Ale Jirko, ale to mě nevychází, že my tam máme vždycky nějaký dopravní prostředek na závěr. Tak jak to vyřešíme tady? No, hele, necháme kouzelníka Photoshopa a pokus toho a ono to nějak vyjde. No tak to jsem teda zvědavý.